Kadlec. A tohle další červená. Já předpokládám, že ano. Je pravda, že tam Ševinský ještě dobíhal, ale no, ty opakovačky určitě budou na místě. No, musím říct, že Johana musel taky velmi dobře vědět, že míč už nezasáhne, takže... A i když Ševinský se už přibližoval ke Kadlecovi, tak já si myslím, že v tomhle případě rovněž správná červená karta a vyloučení. Myslím si, že rozhodčí to mohl takto vyhodnotit, to byl zákrok na červenou. Ta žlutá by byla opravdu milosrdná. Takže v 61. minutě jsou síly vyrovnány.